Tento pořad vám přináší Jägermeister. Tento pořad vám přináší BU2R. Městské projekty Budweiser Budvar. A když bude pršet, mokneme, na sluníčku zase uschneme. Čau, hradíme. Čau. How it's going? Ahoj. Jak to vypadá, venku? Všechno dobré? Vždycky jsme nějak jako sledovali, jako co se děje ve světě, hodně jsme cestovali potom po těch pětů konvenčnech, takže jsme se nechávali hodně jakoby inspirovat a bavilo nás jakoby takový propojování těch různých jakoby scén, že to tetování může vypadat jinak, než v té době tady prostě vypadalo, že může být jiný, než jenom šedivý a temný a démonický, což v té době tenkrát se vůbec třeba nepoužívaly barvy a takovýhle věci, tak jsme byli jedni z prvních, kdo tady začali takovýhle věci dělat a se to v časem hodně jakoby mění, no, jak snažíme se to dělat prostě dobře, aby jsme se zatím mohli stát, aby s tím hlavně ty lidi byli spokojený prostě po těch prostě 15-20 letech, nejenom ty první jako dva roky. Tak stylově se to propojuje, že jo? Že já v podstatě máluju podobné věci na plátno. Alebo možná trošku jiné motivy, ale ta technika se propojuje, alebo ten postup i. Taky když maluju, tak nejdřív si dělám akrylový základy černý, pak to vrstvím barvama a to, u toho tetování to dělám stejně, takže to podobně vypadá. No. Když si představíš, že to by živý člověk. K
Já nevím, pro mě vždycky tetování fungovalo jako takový jakoby deník, nebo... Že je to, pro mě to bylo vždycky nějaký zachycení nějakých prostě buď jako událostí. Mám to spojený s konkrétní vzpomínkou prostě na tu dobu nebo na ty lidi, na to. Na ty lidi hlavně, který mi to tetovali, pro mě osobně je prostě důležitý, jako od koho to tetování mám, jako prostě od člověka, protože bych nechtěl mít na sobě něco od nějaký jako blbce, tak pro mě to prostě je spojený prostě jako fakt se záznamem, jako taková kronika vlastně. Ukaž. Pojď sem, pojď mi to říct. Tetuju ručně. Vlastně stejně tak, jako dělám ten make-up. Třeba to obočí se, jak dělá čárka po čárce, tak tetování dělám tečku po tečce. Jak dlouho ti třeba trvá udělat tohle? Nebo jako malý tetování, když se děláš ručně? No, jak co? Záleží, jestli se to obtahuje, jestli to je linka, anebo jestli to jsou jenom tečky a jsou to plochy. Třeba Štěpán má ode mě dinosaura a ten trval 7 hodin, ale protože, a je velký asi takhle, ale protože je tečkovaný, jo. Že linky jsou těžký dělat jako ručně. Dobře, a ty si prostě jenom tak něco nakreslí, že vypadáš si to na kůži, jo. A jak víš, že tě to třeba za rok bude bavit? No, to prostě, když jsme to tvořili, tak to ti úplně jako, to ti cvakne, jako, že to je to ono. Fakt, jako, my jsme to tvořili, takže mi to ten tater kreslil na kůži. A to ti prostě cvakne, že to je ono. Takhle pracuji i já s lidma, že prostě to něco nakreslíš a ten člověk to buď cítí okamžitě, no dobře, anebo... ale musíš tam v tom mít nějaký pocit, nebo nějakou emoci, nebo nějakou myšlenku. To není jenom, že namaluješ čáru a... To ne, no. No a co to znamená? Tohle jsou zamalovaný něco, co jsem už nechtěla. To tak prostě vzniká. Ty si prostě kreslíš na kůži, jako, jako kůže papír. A to si kreslíš, když to zkazíš, tak to prostě... Tak to prostě začmáráš. Začmáráš. To černý. Začmárala si takhle jako malá holka? Začmárala. Tady ty věci nepočítám, jak se znám s kým dlouho, nebo jak dlouho co dělám. Že ono to tak kontinuálně na sebe navazuje všechno. Že vlastně ani třeba nevím, jak dlouho dělám make-up. Pocitově dělám make-up asi 10 let a s Michalem se znám asi od jak živa. Jsou taky ty krevní skupiny, co se znají pořád. Dobrý. No, tak tam jsou páni otevřený. Tak co? Tak dobrý. Ukaž mojí mámě. Kérku. To jsou jeho dvě děti.
A stromeček. Takže k tobě přibydou ještě tvoje, jo? Moje ještě přibydou moje děti. No. A tady pokračuje, tady neznáš, tady pokračuje. Ty jsi za toho ryl. No, přesně tak, jo. Dobrý, to je dobrý. Ještě tam někdo pokračoval, ale se mi líbí. Mé rukávek za chvíli. No, no, no. Honza je to jeden takovej z těch, který podporujou tu, ten výsledek, no. Jakože tě svým způsobem nechají tvořit, ale vlastně ví, co chtějí. Ale ono je vlastně dobrý oboje, jako pak jsou zase lidi, kteří nevědí, co chtějí a nechají to úplně na tobě, a to je taky dobrý, no. 3, 2, 1 Veronika. Číslo 6. Veronika. Tak to pokračuje. Skvělý, jsem úplně euforie, jedu. Zatímco jste viděli Bridget, tak porotě se představuje číslo 7, Ondra od tetu Oli. A já sem poprosím číslo 8, Newca, Stribo Studio a tatér Veronika. Což konec konců je to, proč jsme tady všichni se sešli. Vidět, co je aktuální trend, co lidi zajímá, jaký motivy se nechávají dělat, jak je to výtvarně všechno vypracovaný. Když to bývalo takový dětský východní Evropy, jako když jsme jezdili hodně po těch konvenčnách, tak to jsme byli třeba hodně jakoby my, občas jako z Ruska, někdo Bardadem, ale teďka jako z té východní Evropy, co jsem koukal, jako Rusko, Ukrajina, tak je tam občas jako spousta zajímavých věcí, no, docela jako no, i Polsku. Jsem no, já jsem koukal jako na takovou jako raritu tam, jakože z východní, ale teď je toho mnohem víc. To musí fungovat. Já mám většinu. Nějaká to napovíte. A já si taky výbuch to je. Musíš to rozmontovat, já si to mi neříkej. A? Je co? Super. Takže ti dávám o kousek. Lukáš, počkej, to se musí jinak dělat. Ale... Tak to jeho musíš dát jinou. Samozřejmě občas někde s takovýhle jakoby prostě názvem, že je vlastně nejdůležité tvání má dneska jakoby každý, ale nevím, no, jako zase tak bych to jako úplně neviděl. To je asi prostě vždycky věc jako nějakého osobního vkusu a těch možností, jak k tomu tetování přistupovat, je tolik a tolik jako rozdílných, že buď si v tom ten člověk něco jakoby najde a je to pro ně nějakým způsobem prostě důležitý, anebo prostě ne a obojí dvojí asi jako v pořádku, jako aby to jak... Už když tu kérku si necháš udělat, tak
tu chvíli to chceš, alebo jakoby se s tím stotožněný nějak. Já mám věci třeba i vypadaný starší a nemám potřebu předělávat alebo mazat, alebo něco s nima dělat. Prostě to tam je a hotovo. To mi pavte, ale řekl jsem úplně magoří. No, přesně. Ta liška vypadala tu. Ne, to je furt stejný. Tyjo, to je výborná. Tetuješ ještě? Jaké se tetuju? No jako ještě, jestli to ještě, jestli to ještě baví. Jo, mě to baví, ale teď jsem točila film a byla jsem těhotná, takže... Hele, tohle je strojek, který je vyrobený z Walkmana a dalších věcí. A je to v podstatě princip, jaký se asi používá třeba v kriminále. A je to vlastně jako nejjednodušší strojek, jaký se dá postavit. Že vlastně si myslím, že je to trochu jedno. Vždycky Kuba Sláma, že to znám, tak ten si nechal začernit tu nohu a ode mě si nechal tetovat a vlastně jako vždycky říká, je to jenom kůže, ale jako není to prostě nic jakoby důležitýho. Takže vlastně si z toho dělám blázny, jako, nebo děláme, že my jsme tady dělali Outsider Battle Convention. Já jsem začala tak, že mi Bourek vytetoval tu lišku na Outsideru Conventionu. A když jsem viděla, jak to dělá, tak jsem říkala, no tak to beru jehlu a chcete zkusit taky, to taky umím. Tak jsem tady takhle si sedla prostě dole. Oni tam zatím nahoře už si nějak bavili a vytetovala jsem si ten balónek a oni, když to viděli, tak... jsme to zrušili na vidu. Tak už žádný outsider neudělali. Je to samozřejmě dost hrozný, no. A myslím, že to k tomu patří, no. Když si to Darině líbí, to je... Když to líbím, to pohledu. Ne, jako vůbec, jako, aby to neskazilo tyhle tribu pověst. Musím přiznat, že se mi asi fakt jenom jako povrchně za prvý hrozně jako líbí. Ačkoliv žádný nemám a nejsem vůbec nějaký takový ten fanatik úplně jako příznivé z toho, že by jsem potřeba se kámoši s těma, co mají tetování, nebo takový to úplně jako, že bych tím byla nějak posedlá, to ne. Jenom jsem to vždycky chtěla něco mít. A vlastně, protože jsem hrozně nerozhodná, tak bych se asi nikdy nerozhodla pro to, co to bude. A proto mi přijde dobrý, že se můžu vlastně jako rozhodnout s někým, kdo se mi líbí, co dělá. A ještě to, že je to jako slečna, je mi hrozně sympatický, protože bych se asi bála stejně, tak jako nechci chodit k chlapům, k doktorům, tak prostě bych se bála, aby mě tetoval nějaký chlap. A tady to je taková jako křehká, sympatická slečna. Ale líbí se mi asi, když je to něco, co se prostě k tomu člověku hodí, co je co ho trochu charakterizuje. Ale hrozně ráda bych to nechala i trochu prostě, což jako vy budete určitě jaký radši, teda ta holka taky určitě radši, že tam nebude z nějakých jako řemeslnických úplně důvodů, že ona vycítí, co by se mohlo ke mně hodit. Trošku si přemýšlela asi teda o tom, co chceš nebo ne. Právě, že jsem... Nepřemýšlela. Trošku jsem se ovládla, abych o tom právě radši moc nepřemýšlela, ale
pak jsem si, jediný, co jsem si řekla, že třeba nechci moc, aby to bylo barevný, ale pak jsem viděla tady ty katalogy a vidím ty barvy a všechny se mě líbí a vlastně jsem i z toho sešla, takže že mi vlastně nevadí, i kdyby to bylo barevný. Mm. Hele, buď mně se to líbí, buď jak to mám já, černočervený, anebo černočerveno-šedý, šedivá je skvělá. Protože mně se vlastně docela líbí ta myšlenka, že pár malých věcí tě potetuje celou ruku. Třeba. Že celý jako rukáv. No, akorát, že já moc nemůžu dát ty. Oni jsou všichni super, no. To je pěkný, jak tady ta linka leze skoro až do téhle šlachy, že by to možná... No, a to je hlavně dobrý, že jsem to trefila, tu šlachu úplně přesně. Akorát jsem to nechtěla moc natahovat dolů, protože někdo není moc odvážný, že by se rovnou... že by si to rovnou nechal dát až takhle, no. Takže 15. To je mnohem, zatím to je mnohem lepší než odběr krve. A ti propichuji jenom tu povrchovou vrstvu. To jo, to je fakt takový, jak, takový úplně malinko, jak nějaká tříska nebo tak. Ten jeden vpich po druhém, tak to je taková bolest, která se dá dost vydržet. Na druhou stranu, ono to tak netrhá tu kůži jako strojek, jo? Takže je to vlastně fakt šetrnější tý kůži. A ono to začne bolet ve chvíli, kdy to do toho těla děláš už moc dlouho. Protože to tělo se tomu prostě začne bránit. Praporek je skvělý, ten je boží, i tady s ním. Tak to necháme takhle? Zatím to necháme asi takhle. Tak zalepíme, ukončíme. To je škoda. No já chci ještě, to je hrozný, to je fakt nákaza. Je to, musím přiznat, asi trochu droga, že to jako fyzicky, že to chápu, že to může některý lidi fakt bavit spíš z principu toho pocitu fyzického. Jako, že by chtěli mít ještě tohle, jako vidět, ještě tohle, tamhle to. Možná i závislost na tom pak šoku. Ježiš, tyjo, tak to už tam bude vždycky, ježiš. Jako i na tom šoku možná, že se člověk stane závislý. Thank you.
pořad vám přináší BU2R. Městské projekty Budweiser Budvar. Tento pořad vám přináší Jägermeister.